tomu zubaři furt platí, takže kdybys potřeboval něco za zubem, tak... Matýsku, jdeme, víš, kde teďka budeme bydlet? To je profesionální přístroj, chápeš? No jestli jsi to vyrobil ty, no já si taky myslím, že jsme si přišli normálně zahrát, ale... No bojo, Matýsku! Co? To nezní moc, že bychom mohli si takhle. To nemůžem krást stromek. Jsi zapnul vysavač? Jo, zapl jsem do budka tady, jak tam tady hezky vysaje. Já můžu jít bič? No a co já? Jo, tak já ti otevřu. Díky. To úplně flipuju. Já jsem úplně v háji. Co to je? Tak já si nepojedu, ještě nás chytne CJ. Matýsku, víš co, už mě začínáš pěkně štvát. A já jsem ti zachránil život. S Bohem.